V úvodním díle pořadu Přehořívá byla řeč o tom, kdy a čím lidé začali ovlivňovat klima. Nejen to proberu s garantkou první epizody Přehořívá, s analytičkou Asociace pro mezinárodní otázky Romanou Jungwirth-Březovskou. Dobrý den, dobrý večer. Dobrý den, děkuji za pozvání. Z videa už víme, co odstartovalo lidský vliv na klimatické změny. Kdy se ale lidé začali tímhle vlivem skutečně zabývat? Tak když to vezmeme trochu z rychlíku, tak v 19. století, konkrétně na konci 19. století, přímo skleníkový jev jako takový nám velmi dobře přiblížila vědkyně. V té době to bylo vlastně velmi jedinečné, protože ženy třeba nemohly studovat na univerzitách a touto vědkyní je Eunice Newton Foots a na její práci potom navázal švédský chemik a fyzik Arrhenius, což je mimochodem jeden z pradědečků Grety Thunberg, a ten vlastně začal zkoumat vliv CO2 na atmosféru a zjistil, že hodně CO2 v atmosféře vlastně vytváří nějaký ohřívací efekt, ale pro něj v tu dobu to byla relativně dobrá zpráva, protože pocházel ze Švédska a říkal si, že jeho děti budou žít zkrátka v teplejším podnebí, což vlastně znělo hodně pozitivně. No a potom v 20. století na práci těchto dvou lidí vlastně navazovaly další věci a vědkyně. Můžu zmínit například Guy Calendera, nebo potom vlastně v 50. letech to byly vlastně různý věci a to téma se začalo i politizovat, protože se zjistilo, že například v kontextu rostoucích hladin moří můžou vznikat rizika pro města, která leží na pobřeží a která můžou být zaplavena. Takže například v roce 1965 americký prezident Lyndon Johnson dostal ve svých podkladech právě informaci o tom, že by měl začít řešit růst skleníkových plynů, protože to zkrátka může být důležité pro americkou bezpečnost. A podobně toto téma potom začala řešit třeba i Sovětský svaz. A existují různé záznamy o tom, že například fosilní průmysl se dověděl o skleníkových efektech nebo vlastně o tom, že spalování fosilních zdrojů přispívá ke skleníkovému efektu už někdy v roce 1959 od vědce, který spolu založil nebo spolu vytvořil vlastně vodíkovou bombu. Takže ty informace vlastně se různě nakupovaly, metodologie se zpřesňovala a konkrétně potom až tedy v 80. letech vznikla shoda na tom, že skleníkový efekt, respektive spalování fosilních paliv, které potom vlastně zesilují skleníkový efekt, takže je tuto problematikou zkrátka potřeba řešit. A v roce 1988 potom vznikl mezivládní panel OSN pro změnu klimatu, což je vlastně panel vědců a vědkyň z celého světa. Tento panel přímo sám nic nezkoumá, ale bere různé vlastně studie, materiály, které byly vytvořeny na toto téma a vytváří z nich nějaký jakoby zjednodušující souhrn a právě potom tyto informace jsou základem pro klimatická vyjednávání, kdy potom státy navazují na vědecký konsenzus a můžou uvádět nějaké politiky do reality právě na základě toho, co víme z oblasti vědy. Takže takhle jsme tedy napříč historií vnímali nějakou změnu klimatu. Jak jsme vnímali potřebu její ochrany? Celkově bylo to polarizační téma, stejně jako to třeba dnes, už dříve ve společnosti? Já jsem se o tomto tématu bavila se svým kolegou Vojtou Peckou, možná někteří znáte, je autorem knížky Továrna na lži. On se přímo zabývá právě polarizací společnosti a konkrétně i klimatickými dezinformacemi. A on mi potvrdil, že skutečně tím polarizujícím tématem se tato problematika stala až na začátku 90. let. A to vlastně v době, kdy začala vznikat nějaká potřeba regulace emisí skleníkových plynů a to samozřejmě naráželo na zájmy různých aktérů, kteří využívali fosilní zdroje
ať už se vlastně bavíme o nějakém fosilním lobby nebo o fosilním průmyslu, nebo i konkrétně o samotných státech, kterým se třeba říká petrostáty a které vlastně přímo mají napojenou svoji národní ekonomiku na spalování fosilních zdrojů. Tady můžu zmínit například Saudskou Arábii, ale třeba i Spojené státy americké vlastně jsou stát, který je velmi silně závislý na fosilních zdrojích a například v roce 1992 George Washington Bush vlastně zmínil, že nějaká regulace musí mít své meze, protože zkrátka americký způsob života není téma, o kterém by se vyjednávalo, o kterém by se diskutovalo. Takže tady vidíme, že to zkrátka bylo nelehké téma už od samotného začátku, od 90. let. Dá se říct, že průmyslová revoluce, o které jsme se tady něco málo dozvěděli, byla největším šrámem na životním prostředí, co se týká lidského přispění? To je taková otázka, myslím, že je těžké na ní odpovědět, protože my vlastně nevidíme nějaké paralelní reality, takže nevíme, jak bychom například dosáhli našeho blahobytu nebo toho blahobytu, ve kterém žijeme doteď, pokud bychom si vybrali nějakou jinou cestu rozvoje. Takže myslím, že průmyslová revoluce bylo něco jako prokletí a zároveň to bylo i požehnání pro nás. Myslím, že je velmi důležité si uvědomit, že my jsme vlastně velmi rychle spálili uhlí, ropu, nebo používáme tedy ropu, zemní plyn a uhlí, což jsou materiály, které vlastně se utvářely miliony a miliony let a my je nyní jakoby spalujeme vlastně v rekordní rychlosti. Takže samozřejmě tahle nerovnováha se musí někde projevit a tedy v našem klimatickém systému. A vlastně my nevíme, jak bychom se jinak vyvíjeli jako civilizace, takže myslím, že je na to těžké odpovědět. Nicméně si myslím, že je vlastně velmi důležité uvědomit si to, že v současnosti máme nějaký problém a tato znalost nás zavazuje činit nějaké kroky, které budou ty negativní dopady průmyslové revoluce snižovat. Zmiňujete činit nějaké kroky a ve videu jsme zmiňovali Pařížskou dohodu. Jsou právě ty kroky ve směru politickém to nejdůležitější, co můžeme dělat? A jak celkově vnímáte napojení právě řešení environmentálních problémů a politiky? Tak já jsem vystudovala mezinárodní vztahy a mezinárodní vlastně veřejnou správu, takže já vidím za vším politiku a za změnou klimatu do velké míry taky, protože vlastně nejen, že ten problém je politický, ale samozřejmě i ta řešení jsou politická. A aby byla efektivní, tak dle mého názoru musí být velmi dobře nastaveny právě politiky, které budou třeba sociálně spravedlivým způsobem snižovat emise skleníkových plynů, ale zároveň budou dbát na zájmy různých dalších stran. A ať už to je zase průmysl například v kontextu nějaké ekonomické konkurenceschopnosti, tak zároveň se samozřejmě musí dbát i na nějaké aktéry, kteří nejsou zastoupení třeba na těch vyjednáváních nebo na nějakých dialozích, ať už to jsou třeba budoucí generace nebo vlastně příroda jako celek, jako biodiverzita. Takže pro mě je opravdu důležité, aby se tahle problematika řešila na politické úrovni. O to je to ale samozřejmě komplikovanější. Zároveň vidíme už nějaké výsledky. Právě zmiňovala jste tu Pařížskou dohodu, nebo to byla zmíněna i ve videu. A to mi přijde vlastně jako taková trochu success story, byť ne všichni můžou sdílet tenhle názor, protože se vlastně 196 států světa, což je skoro většina států na světě, tak se domluvila, že je skutečně potřeba řešit ten problém, stanovila si nějaký cíl a nyní se k tomu cíli snažíme všichni jakoby dostat. Ten cíl, jak asi víte, je omezit růst globální průměrné teploty na 1,5 stupně až 2 stupně. Teď teda jsme někde, že míříme k oteplení o cca třeba 3 stupně, což vlastně není vůbec tam, kde bychom chtěli být. Nicméně vidíme, že 90% emisí skleníkových plynů už jsou pokryty nějakými národními plány, to znamená, že existuje snaha, aby státy skutečně snižovaly systematicky a efektivně skleníkové plyny. Nevždy se to daří, nedaří se to tak rychle, jak bychom chtěli, ale vidíme aspoň nějaký progres a s každým rokem vidíme, že ta opatření se stávají
konkrétnějšími a třeba i právě sociálně spravedlivějšími, aby lidé měli pocit, že ty politiky, které existují, tak že jsou nastaveny férově. Pokud můžete zhodnotit, jak vám připadá tady ta spolupráce na mezinárodní úrovni, co se týká právě nějakého postupu v řešení ochrany klimatu, a jak jsou na tom právě jednotliví třeba ti velcí aktéři? Tak my víme, že vlastně už všichni ti velcí emitenti mají své klimatické plány, které se snaží naplňovat. Takže když vzpomenu samozřejmě Evropskou unii, tak my máme cíl klimatické neutrality do roku 2050, úplně stejně jako třeba Spojené státy americké, Čína má podobné plány do roku 2060 a třeba Indie do roku 2070. A vlastně třeba, když se bavíme o klimatických konferencích, tak minulý rok se všechny státy domluvily skutečně na tom, že se budou odklánět od fosilních zdrojů v energetice, což je skvělá zpráva, protože to je vlastně poprvé po nějakých 29 letech vyjednávání, kdy si státy řekly, OK, fosilní paliva jsou skutečně zásadním problémem a my teďka vlastně se hlásíme k tomu, že od nich budeme ustupovat. Proč se podle vás zrovna otázka klimatu stala tak polarizačním tématem a proč je to terčem tolika nálepek a vlastně věcí, na které se v podstatě nedá ve společnosti shodnout, je s ní spojeno spoustu dezinformací. Jak je možné, že z něčeho, co je vlastně tak základní a tak jednoduše jako informačně based, tak jak je možné, že jsme se dostali tam, kde jsme teďka? Myslím, že to je proto, že když se bavíme o změně klimatu, tak se bavíme o skleníkových plynech, bavíme se o CO2 a vlastně naše ekonomiky jsou přímo založené na spalování fosilních paliv, na CO2 a často se například řeší ozonová díra a poukazuje se na to, že vlastně státy se domluvily na tom, že budou omezovat plyny, které narušují ozonovou vrstvu a my vidíme, že se to podařilo. Ale zároveň vlastně, když se bavíme o této problematice, tak vidíme, že stačilo omezit jenom pár plynů. Když se bavíme o změně klimatu, tak se bavíme o celém balíčku skleníkových plynů a ty nejsou vlastně atribuovatelné jenom k nějakému určitému sektoru, třeba k dopravě, ale týká se to vlastně bydlení, právě samozřejmě i dopravy, energetiky, ale týká se to třeba i toho, co jíme, jak se oblékáme a to vlastně znamená, že se to týká nás všech, takže všichni na to máme nějaké názory. Zároveň je to velmi citlivé téma, protože ta řešení velmi naruší třeba náš pocit identity. Řada těch řešení nemusí být třeba v souladu s našimi hodnotami, třeba tím, jak kdo vnímá osobní svobodu. To například v Česku vlastně vidíme na debatě o autech, kdy vnímáme auta jako něco, co nám vlastně umožňuje být svobodnými, vyjadřuje to nějaký náš jakoby status, takže nechceme, aby nám na ně někdo šahal, teda především na auta se spalovacími motory, takže to je třeba otázka nějakých hodnot. Potom různí lidé mají samozřejmě různá politická přesvědčení, takže se řeší, do jaké míry se právě mají regulovat ekonomiky nebo nějaké naše chování. Tady samozřejmě existuje jakoby spoustu názorů a samozřejmě řešení změny klimatu můžou narušovat i to, jakým životním stylem my žijeme. Pokud rádi cestujeme nebo máme rádi maso 3krát denně, tak samozřejmě jsme velmi opatrní vůči nějakým řešením, který nám trošku jakoby diktujou, jak tedy máme upravit naše chování, abychom byli spíš součástí řešení, než abychom přispívali k tomu problému. Takže tím, že vlastně to téma je tak komplikované a zasahuje do všech různých úrovní našich životů a je to téma prostě důležité pro globální level i pro vlastně nějakou jakoby třeba pro úroveň měst, tak to vytváří spoustu tenzí.
Jak jste zmínila, tak je to mnohdy vlastně velmi osobní a velmi citlivá nota, se kterou se pracuje, protože pro spoustu lidí ty otázky můžou být mnohdy pocitovány jako útok. Ale jsou mezi námi i lidi, kteří vlastně popírají to, že se vůbec něco děje. A i když máme kolem sebe třeba zhoršující se přírodní podmínky, jako jsou požáry, hurikány a věci, které nás napřímo ovlivňují a mohou tím pádem pro nás sloužit jako bližší napojení na tu problematiku, tak ne všem to stačí. Je nějaká možnost dle vás právě zasáhnout osobní rovinu těch lidí nějakou citlivou formou? Myslím, že těch řešení je spousta, ale ta aplikace těch řešení je velmi složitá. Určitě nás všech nenapadne nějaké dlouhodobé zase systémové vzdělávání, protože když máme vzdělané lidi, tak je mnohem těžší s nimi manipulovat nebo jim předhazovat vlastně nějaké informace, které nejsou pravdivé a ti lidé jsou schopní zjistit vlastně například, odkud ty informace pochází, kdo je sdílí a za jakým účelem. Ale to je takové dlouhodobé řešení a vzhledem k tomu, že potřebujeme snižovat emise skleníkových plynů co nejrychleji, tak na to bohužel nemáme čas. Takže potom se můžeme bavit o nějakých dalších řešeních, třeba o něčem, čemu se říká pre-banking, to je vlastně monitoring sítí, které sdílí dezinformace, protože, jak víme, je mnohem jednodušší vlastně zachytit nějakou dezinformaci ještě na začátku, než skutečně nabere sílu a než se dostane do veřejného povědomí a potom se už šíří svým vlastním životem. Takže tohle je jedna cesta. Potom je velmi důležité vlastně vyvracet nějaké dezinformace, které už jsou ve veřejném prostoru, ale tady funguje princip, kterému se říká bullshit asymmetry principle. To znamená, že zase je mnohem náročnější uvádět nějakou nepravdu na pravou míru a vyžaduje to zkrátka mnohem více zdrojů, ať už času nebo peněz, než když se jenom vypustí vlastně nějaká nepravdivá informace do světa. A tohle se zase vyžaduje nějaký jakoby aparát, nějaký jakoby expertní tým lidí, kteří se vlastně systematicky tady tomu věnují. A určitě je vlastně velmi důležitá nějaká strategická komunikace už od začátku, což je trochu jakoby proaktivnější přístup, kdy vlastně ty řešení, která jsem zmiňovala předtím, tak jsou víc jakoby reaktivní, už reagují na něco, co je ve veřejném prostoru, nebo že ta lež vlastně už se žije nějakým svým životem, ale pokud vlastně má stát třeba dobře nastavenou strategickou komunikaci, tak může sám rámovat určitou problematiku, může zdůrazňovat třeba přínosy nějakých politik a tím vlastně zmenšuje prostor právě pro dezinformace nebo pro nějaké jakoby jiné narrativy, které třeba více pracují s nějakými polopravdami. A možná poslední nástřel řešení je zkrátka vidět, jak nějaké politiky nebo opatření nebo nějaké spolupráce fungují třeba právě mezi firmami, městami a potom, když lidé vidí, že nějaké opatření opravdu funguje, opravdu se třeba zlepší kvalita vzduchu ve městě nebo zkrátka nedojde k záplavám, protože adaptační opatření fungují, tak i to může povzbudit obecně veřejnost, aby více věřila nějakým nastaveným politikám a ideálně je to může vlastně motivovat, aby se stali sami součástí toho řešení a třeba navrhovali sami nějaké politiky právě v nějaké bublině, v nějaké komunitě, která je pro ně velmi důležitá. Já tohle završím poslední otázkou a to je, že vlastně v poslední dekádě se mnohonásobně rozjela naše pozornost právě k ochraně klimatu a náš výzkum tímto směrem. Ale nehledě na to, že se to vlastně stále zvětšuje, naše vědomosti a naše technologie, tak se stále potýkáme s těmi problémy, které se zhoršují, protože tyhle dvě věci jedou vlastně i trošičku od sebe, ať k sobě míří. Myslíte si, že stihneme dohnat ten vlak, který se rozjel? Jo, jestli jsem pochopila správně otázku, tak se to hodně zaměřovala na vědu, vlastně, jestli ta věda je schopná udržet krok se změnou klimatu, ale tady bych asi chtěla zdůraznit, že
Myslím, že náš současný problém není to, že máme nedostatek informací o změně klimatu, nebo dokonce i o jejich řešeních, ale ten problém je, že dostatečně rychle neaplikujeme ta řešení a že neexistuje politická vůle, nebo vlastně možná do jisté míry i společenská vůle, aby se tato řešení skutečně uplatňovala. Tím pádem ten problém je někde jinde. Vlastně věda už jenom zpřesňuje nějaké informace, které známe, které dlouhodobě víme, pořád je vlastně jakoby potvrzuje, ale tady si vypůjčím nějaký slovník ze zvířecí říše. Zkrátka změna klimatu je vlastně takový jev šedivého nosorožce, což je takový jako mix mezi slonem v místnosti a černou labutí. A zkrátka je to jev, který my dobře známe, víme, že se děje, ale nějak tak vlastně jsme se jako rozhodli ho neřešit. Jo, je to jako vlastně, když na vás běží nosorožec, vy ho vidíte, ale vlastně jakoby stojíte pořád v té cestě. Tak právě změna klimatu je jako ideální takhle příklad tady toho fenoménu a samozřejmě není to dobře a je potřeba, aby ta řešení byla mnohem rychlejší, mnohem systematičtější, ale zároveň, aby je přijala za své co největší skupina lidí na této planetě. Děkuji moc krát. Tak já děkuji za poslechnutí našeho rozhovoru. Tohle to byla Romana Jungwirth Březovská z AMO. Děkuji.